Not that. Čekám, až se nám Krau připojí do hry. Snad to nebude trvat příliš dlouho. Tak snad tentokrát už se bude moct Krau připojit. Doufám, že tedy Krauvi se podaří konečně nějaký do jedné z těch her připojit. No, tohle je prostě občas problém u některých her. Že se prostě ne a ne připojit. A v pátu je tohle bude přesně problém. Je, ještě jen tu mapku najít taky někde. Já jsem si totiž bohužel taky nestáhnu mapy.
a najít to v tom downloadu, nejsi pro 2 nebo pro 4. A, všímám. Prostě když se daří, tak se daří. Zatím je to úplně všechno super. Andrew tam měl nějaký complaint ohledně snad nějakého badmanneringu. Tady zatím upravím skóre alespoň. A bude to tedy... Terran versus Protoss. Gorky bude Terran. A Krau tentokrát vyzkouší rasu Protossů. Mapa je to pro oba dva nejspíš dost neznámá. Jak už jsem zmiňoval při odpoledním duelu Dolara s ten hráč jmenoval Lingepumpe, tak je to taková výsada BWCL, že vždycky vyberou jakési mapy, které jsou v podstatě neznámé, aby trochu ozvláštnili tuto ligu. Otázka je, jak přesně to uvítají vždycky hráči. Ale teď už tedy ke hře. Je tady červený Protoss. Krau, reprezentující aktuálně klan Pariah. Je to ta horní pozice, mapa pouze pro dva hráče. A na spodní pozici je bílý Terran Gorky 52, který hájí aktuálně barvy klanu IRK, konkrétně jejich C-čkové divize. Oni opravdu mají poměrně hodně hráčů. Tady vidíte na středu Xalanaga Temple, které blokují průjezd. Krau jede na průzkum velice brzy, tak aby neměl problémy s nějakým překvapivým... výborně. Ještě mi ten Vili pořád sleduje. To je můj zachránce. Aby neměl problém s nějakým případným rushem nebo proxy stavbami a podobně. Barak ve výstavbě, probička se bude snažit nějakým způsobem, tak jak se tak říká, opruzovat teránská SCVčka. No a Krau se toho tedy nebojí, rovnou fast expa, to je ještě neobvyklejší než přímo proti Zergovi. Pylon uvnitř základny a rovnou fast nexus. Což ale teď není, tady by ale neměl přijít o tu probu, to by byla docela velká škoda. Byla to reakce na to, co viděl u Terana v bázi, že ten se nechystá na žádný rush, takže to prostě riskne. A pokud to vyjde, tak je to obrovská výhoda pro Protose.
Samozřejmě to není nic jednoduchého potom udržet ten prvotní push, ale tohle budou v uvozovkách pouze vultury, vzhledem k tomu, že Gorky úplně přestal těžit gaz. A navíc jeho SCčko se trošičku... Navíc to SCčko se také zamotalo na mapě, takže najde proto se ještě o něco déle. A to je pro Krauva vynikající věc. Teď by se ještě mohl zamotat někde jinde, tak aby nenašel proto se třeba vůbec, ale Nexus právě finišuje a to SCčko uvidí, tak report do báze nebude asi plný optimismu. Vidí, že Krau si prostě dovolí opravdu hodně. A navíc teď míří ke Krauvi dva mariáci, kteří opět se zaseknou o tyto Xelnaga temply, takže budou muset obcházet. Zatím všechno hraje Krauvi do karet. Cybernetic score hotový, takže Dragon se může, jakmile na ní Krau natěží, i hned začít vyrábět. A tak se právě stalo. Společně dokonce s dostřelem. Teď je Krau ve vynikající pozici. Stačí mu ubranit tyto dva mariňáky s vulturou, tak aby nepřišel o příliš mnoho, ideálně vůbec o nic. Navíc jeho proba dále skautí z teránskou bázi, dokonce už začala pátá minuta a proba stále žije. Ještě by byl asi zajímavý nějaký pylon hodit mezi SCVčka, tak aby ještě znepříjemnil život. Ale Dragon ještě stále není venku. Tady si dovolím říct, že vultura nějaký ten kill zaznamená. Pro Krauva je důležité, abych nebyl příliš mnoho. Potřebuji zabít SCVčko co nejdříve. A jako alespoň jeden ten mariňáček zemřel. Uvidíme, tady ale by stále měl být Krau ještě relativně v pohodě. Hlavně jestli přijde od tohoto Dragona. Velice důležitá věc. A to se bohužel asi, no tak nestane. Yoda bunkruje v tom, tedy aktuálně ne, tady ten dragon bohužel zemře. Snad stihne alespoň zabít bunkr dříve, než dojel další SCčko na opravu. Proby zemřely tuším dvě nebo maximálně tři, takže zatím žádná hrůza. A teď se konečně začala projevovat ta výhoda Krauvy rychlé expanze. Zde je jen jedna vultura, druhá je zde, ale jsou pomalé. Zatím i bez min. A míří k Terranovi tři dragouni. Musí si dát určitě Krau pozor, aby ho Gorky neobešel z druhé strany. A hlavně, aby nepoumíral na těchto minách. To by bylo obrovská škoda, a zrovna tato mina najde svůj cíl. A vultury dobře objíždějí Krau jednotky. Teď tady přijde určitě observatory. Doufám tedy. A Krau, no podívejte se na to, další expanze vpravo nahoře. Tedy jeho drzost by se dala krájet. A ideálně i zavařovat a potom distribuovat mezi zájemce. No jo, ale tady ty vultury, to je těžký pořízení. Doufejme, že nezemře příliš mnoho prob v průběhu tohoto útoku. Jaj, další dragon, kolik těch probiček bude? Už jich tady 6 minimálně těchto vulturách, 7 následuje, 8 prob je hodně. Nicméně možná nějakých 9 až 10. Nicméně stále Krau má v podstatě ještě stále onu výhodu té velice rychlá XP. Teďka už by měl mít brzy hotového i observera. Takže se konečně zbaví nebezpečí položených min. No a Gorky tedy vůbec nehraje špatně, tak je dobrá reakce na soupeřovou taktiku. Už třetí faktory. Tady předpokládám, že se zkoumá Siege mod.
No, ale doufejme, že Crowley zůstane do toho expanze co nejdále neodhalena. Server konečně jde plnit svoji funkci. Probičky by neměly být spatřeny těmito minami. Tam dohled opravdu nemají. Takže to je pro Crowley ta lepší zpráva. A tady ještě ani siege mod, stále tanky vyčkávají, nicméně čtvrtá faktory. Gorky se chystá na opravdu brutální masovku, kdy si prostě zastížuje své pozice a počká si na nějaký ten ideálně limit 200-200 a pak vyrazí s jednotkami vstříc protestantské bázi. A to je něco, co se velice špatně brání. Tady by potřeboval Crow poslat probičky do těžby. Se také tak stalo. Tato základna je tak nějak solidně chráněna proti případnému Vulture Rushi. Uvidíme, kam pojede toto SCčko. Doufejme, že půjde scoutit přímo jenom main. Nikoliv pak expanzi pravo nahoře, ale zatím míří do docela dobrých pozic. A další faktorky, takže už dokonce 6 faktorek. To si říkám, kdy Terran pojede druhou expanzi, protože tahat 6 faktorek jenom ze dvou bází není úplně žádný med. Ne, že by to úplně nešlo, ale pak už se vám bude strašně špatně dopadat armáda a tady Gorky najde Crowovou skrytou expanzi. Uvidíme, jestli si toho Crow všimne. Ne, nechá SCAčko ujet. Double upgrade, robotic support bay, šatla už je hotová. Crow se chystá na opravdu solidní techování. 2-3 gateway navíc. Tenhle dragon bude nejspíše z jedné z gateway se špatným rally pointem. Doufám, že z toho Crow však všimne, aby se mu tady neštosovaly jednotky, které by potom mohly velice postrádat při souboji. No a tady se chystá první push, dokonce nebude Gorky ani čekat na ten změní 200-200, protože vycítil svoji šanci. No a není to úplně slabý, má tady 6 vultur, 5 tanků, několik SCVček. A další vultury budou přibývat, protože těch faktorek je opravdu strašná spousta. Navíc si připravuje i scan. No tady to bude pro Crowa složitá práce ubránit, tedy on těch gateway nestaví úplně málo, to je dobře. 9 gatewayí. Ale teď bude potřebovat získat nějaký čas. Myslím, že v šatle jsou zatím v úzovkách pouze zéloti. A Gorky to dělá dobře. Já i tady ta expanze se bojím, že asi nepřežije. Hlavně nevychcípat na těchto minách, které by... Ne. Takhle to nepůjde. Ale tady ta mina by se dala využít ve prospěch protosanské armády. Dragoni na spodku klifu je strašně složitá věc, jak s nimi zacházet. Podívejte se, jak to ty tanky drtí a ničí. Jej, tak tady to umírá opravdu hrůzostrašně a bohužel tahle báze bude vyvražděna v každém případě. Krogu ještě by měl zkusit zachránit proby. Ale Crow jednoznačně přichází o tuto expu. Své produkci má více než solidní, také si nebojí to pořádně rozmasit. Ale Terran má teď velkou výhodu. A sám si staví Starport, ten asi bude následovaný potom Science facilitkou, tak aby mohl případně dělat další upgrady. Takže vidíme, že 0-0 by mu také nemuselo dlouhodobě stačit. Druhá šatla. Ale ještě stále jsou pomalé. Upgrady 1-1. Teď bude hlavní, jak Crow použije tyto šatly se zeloty. To bude extrémně důležitá záležitost. Což mě neustále zahrabávání min, ten Gorky teď absolutně zamyká Crowa v jeho bázi.
Doufejme, že se Krauvi podaří tuto blokádu prorazit. Není to vůbec snadné, ale pokud by se toto podařilo vysadit senzora, který by pozabíjel tanky, tak by to byla solidní výhoda. Docela zatím velice dobré, ale vultury projíždějí do mainu. A i tady by to chtělo kanon, který se ovšem chybí. A Krau na to bohužel nereaguje správně nebo dostatečně rychle. A další proby umírají. To je velká škoda, slyšíme další miny, jak vybuchují. Nicméně Krau je ještě stále ne až tak hruzostrašné pozici. Ale Gorky tedy hraje výborně. To je opravdu krásná ukázka toho, jak se ty rani hrají. Bohužel Dragon už nedoběhne, nezapojí se do dalšího boje, byl zničen v průběhu tohoto engage. A to dvěma zákeřnými položenými minami. No a Gorky, ten nečeká na nic a dále masuje svou armádu. Sám si zároveň staví expanzi vlevo dole. Zde chybí observer. Nabití těchto min by bylo naprosto zničující. Krásně položená mina, která blokuje Krauvi z postavení expanze. A navíc té raně teď na high groundu. S Krauvem to teď nevypadá úplně ideálně. DTčka snad splní svůj úkol a zničí nějaké ty tanky. Ale už tady vidíme první scan. Nádherně použitá mina, ale bohužel byla zničena dříve, než mohla nadělat nějaké větší škody. S tímhle útokem si Krau poradil dobře. Ano, ty miny jsou ale opravdu hrozný. Dokonce Krau vyskoumá rychlost na observerovi, protože pomalý observer by byl velice těžce použitelný. A Gorky ho už štve, jak se mu armáda neustále zaseká o tyto Xelnaga chrámy. A tak jeden z nich i hned ničí. Teď by Krau potřeboval zničit také jednu expanzi, aby vyrovnal stav na zničené Nexusy potažmo command centry na 1-1. Uvidíme, snad se mu to podaří. Jenomže zničit command centrum není tak snadný, protože SCčka budou opravovat. A navíc posledně Krau má teďka veškerou armádu zde. Tak SCčka nakonec nechávají command centrum a pospas, ale hlavně bude, jak tedy teď Krau ubrání tento útok. Tři miny zabíjí Zelota. No, teď tady není rozstížováno. Ale bá se, že toto nebude možnost prorazit aktuálně. Takže command centrum bylo zničeno, dílčí úspěch splněn. A teď možná jít na takový ten base trade. Nejsem si jistý, jestli už je vyzkoumaný Storm. Templářské archy už jsou nějakou dobu hotové. A Krau opravdu míří na svého soupeře. Tenhle tank to bude, než se probije přes všechny miny, to bude ještě nějakou dobu trvat. Hlavně neumřít na minách. A tenhle mina, no, nedopadlo to ještě až tak hrozně. A Krau se pokusí zabít další expo. Uvidíme, jak moc úspěšně. Teď je to hra o čas. Goliáši zabili, bohužel Krauvi jednu z jeho šatel. Ale stále je tu solidní šance, že potřebuje se zbavit hlavně tohle tanku. Že zde naděje ještě nějaké škody. Zajímavý Storm. Dělo by to Storm do těchto míst. Ten pářů je poměrně hodně, velice pěkně hozený Storm. Zatím až nečekaně dobře odehráno od Krauva, když půjdeme v potaz situaci, ve které se nacházel. Tanky donutil se přeci jenom o něco vrátit. Hlavně nenalákat tyto miny. Kde pak je nějaký ten observer, který by je měl vidět? No, ten je tady, nic toho neuvidí. Stále 6 faktorek. Přeci jen teď Gorky se musel malinko bránit. Přišel o svoji vlastní expanzi. Ale Krau bude svoji expu potřebovat velmi, velmi brzy. Nemůže si dovolit příliš dlouho zůstat
na takovéto těžbě, protože vidíte, že tohle už ani není těžba. Teď má Teran karty ve svých rukou, jsou to bohužel všechny trumfy. Sice armáda je... Ne. Fuh. Hlavně, aby nezemřeli jednotky nějak zbytečně. Tady si bohužel vychytají vultury po krásném skenu High Templáře a obávám se, že tento útok je poslední naděje Krauva na to něco s touhle hrou udělat a bohužel ta naděje není příliš velká. Víte, že dragoni opět zasekávají všechny jednotky za sebou. Tady ještě navíc Stormer, no nakonec nějakým zázrakem přežil, ale byl to jediný Storm, který měl Krau k dispozici. Možná kdyby teď se mu podařilo nějakým opravdu zázrakem prorazit celou armádu, bylo by to ještě hratelné, ale Krau už jede absolutní all-in. Jediná šance je, že si Gorky bude myslet, že tady není žádná, že tady nejde expanze u Krauva. Teď je potřeba jednoznačně Krau, teď skenuje, jestli jde to Krau vlastně XP, zničit toto command centrum. Asi důležitější věc, než jít teďka útočit na Terana zasiedžovanýho. No, tohle si myslím, že není ideální možnost pro Krauva, protože doma nebude mít u těch templářů, doufejme, že vultury nebudou tak zákeřné a nebudou High Templáře zabíjet. No, 4 kily na tanku, no, zasloužená to věc. A opět situace, kdy vultury dále otravují expanzi, kterou Krau nutně a za všech okolností nyní potřebuje. Hlavně neumírat na minách. To je teď úplný základ. Nějaký hezký Storm na Vultury by byl docela příjemný. No, nebyl úplně nejlepší. Jej, těch Stormerů tady je příliš mnoho. Teď si Krau se sehnal 4 své High Templáře. Tohle bohužel bolelo asi víc Krauva než jeho soupeře. Nicméně stále hra je, řekl bych, výhodnější pro teránského hráče, protože ten teď těží už na hotové XP, zatímco Krau bude nějakou dobu těžit takzvané long distance mining, tudíž těžba na dálku. A bude tady déle muset obnovovat vše, co tu má. Teď bych chtěl ty probičky poslat, vrátit, aby těžili tak, jak mají. No a je tu obrovská škoda, že nebylo zničeno toto command centrum. Snad by potřeboval odchytit tyto všechny vultury. Ideálně nepustit do žádného trháku. Donutit opět zvednout toto command centrum. Velice důležitá věc, aby neměl Teran o těžbu víc než Protoss. A možná command centrum bude nakonec přece zničeno. Ale pak to bude chtít se asi zase vrátit zpátky, rozhodně bych neútočil do této pozice. Myslím si, jestli si tohle je dobrý nápad, vzhledem k tomu, v jaké situaci nyní Krau je. Hlavně si dát pozor na objíždění těmito vultůrkami a na tuto bázi, tady by to chtěl možná Arch, no, že ona to hodně široká ta. Ten věst a bohužel se obávám, že tohle tři vultury zase budou mít spousty killů. Doufám, že se podaří nějaký hezky příjemný storm, tak aby si Krau se smažil hlavně svoje proby. Celkem dobré, ale proby tedy umírají docela velkem. Na to, že je to pouze na jedné XP, tady docela dost, ale pořád to stojí zdroje, stálo to čas. A navíc Gorky si staví další expu jako náhradu za zde ztracenou.
teď Kraus spoléhá poměrně hodně na Archony. Je to proto, že měl více gasů než minerálů. Teď odchytil také... Ale bacha na ty... Jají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 
No, armádu teď Crown nemá úplně malou. Teď opět odchytil motající se vulturky. Chtěl by to tu asi kanon. To si myslím, že by to hodně pomohlo. Ale přeci jen zabít tohle koncentru by byla teď velká, velká věc pro Crowa. A tohle vyjde, tedy z čeho si zatím Crow byl schopen už několikrát vymotat, ale opět tři vultury pojedou. Ah, ten pilon bude pozdě a bohužel mám dojem, že opět vultury zaznamenají spoustu killů. Sem to nemá smysl útočit, příliš mnoho tanků, které jsou tu zasíďované. Sem ne, tady je zakázán vstup. Tady ne, tady se teď prostě neútočí, podívejte se, jaká armáda se sem hrne, tady pokud to Crow zkusí, bohužel o všechno přijde. A navíc, no to je naštěstí pro něj, ne ne ne, tady to chce pryč, neskoušet to takhle, Zelot si poradil se třemi vulturami a další dvě tam míří. Crow je teď v dobré pozici a nesmí chřít tu armádu, fuh, tady je to o kousíček na ty templáře, no a tady není nic, tady Crow může konečně zaútočit do mainu Terranovi. Hlavně nepřijít o dva templáře na jedné mině. Stále tu není kanon, to je obrovská škoda. A teď si obávám, že tady už nezachrání probit vůbec nic. Tyto draguni, když se tam doplazí, to bude trvat strašně dlouho. Ale armáda Crowa je aktuálně velice dobrá, která nám poslala všechny tanky sem. A tak doma toho příliš mnoho nemá, víte, jak SCDčka blokují. Škoda, že nezabil tím tou minou také nějaké tanky. Armáda Crowa je velká, velká, ale přišel posled o celou těžbu. Je to už takový olin z obou stran. Nicméně Crow posled nemá možnost těžit. Terran zase přijde u veškerou produkci, no je to teda ze všeho nejsou připomíná remízu, abych byl upřímný. No, ale nesmí přijít Crow o tyto jednotky. Ne, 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 nechodí do zasíčovaného Terrana, tohle v žádném případě nechceme vidět. No, bohužel se tak ale stalo. No, hra víc než pěkná, do poslední chvíle neúplně rozhodnuté. Ale kdyby Crow věděl, jak blízko byl vítězství. No. Jak definovat hru, kterou jsme právě viděli? Tak nějak mi opravdu dochází slova. Protože je mi líto toho, jak to dopadlo, tam stačí opravdu kanon na té expanzi pravo nahoře a asi by bylo všechno jinak.
Bohužel stalo se, Krau má ale ještě stále možnost s touto hrou nebo s tímto duelem něco udělat. Gorky není úplně žádný nováček, to asi někteří budou i vědět. Pokud je to onen Gorky. Ale Krau byl opravdu vítězství, myslím si, mnohem blíže, než si on sám myslí. Tohle mi opravdu mrzí hodně, jak to dopadlo. Protože zachránil by to opravdu jeden jediný kanon. No, co se dá dělat? Pojďme na druhou hru. Krau versus Gorky. Gorky je teran, stejně bílý jako v minulé hře. Vlevo nahoře. Toto je ale tentokrát mapa pro 4 hráče. Malinko mi ta minimapa připomíná Blue Storm. Kdo si pamatuje tuto old school mapu, tak byl to i stejný tileset, ale je to jen také vizuálně. Jak je to opravdu jiná mapa. A Krau je tedy červený terán na cross pozici vpravo dole. Už si pletu i barvy dneska. Vybrali jsme si rozhodně dobrý duel. Hra byla víc než hezká. Jenom pro nás trochu smutným výsledkem. Jsem si opravdu při hře několikrát říkal, jak je Krau v ohromné výhodě, pak jak je v ohromné nevýhodě, pak zase ve výhodě, hra se přelévala z jedné strany na druhou. A nakonec Gorky mu hru vyhráli nějaké 4-5 tanků, možná. Kdo ví jestli. Je to velká škoda. Ale stále Krau není žádný nováček, nic není ztraceno. Teď se nechal Krau malinko zmást SCčkem, takže nejede tam, kam by měl jet. Gateway předsunutá. A tady se opravdu Krau nechal hrozně zmást tím SCčkem. Si myslím, že od někud vyjelo jako na scout později. Jenomže ono to bylo přímo z báze. Zelot míří už k teránskému soupeři. Je to podobné jako na Gladiátoru, kdy main je na takzvaném low groundu, tedy pod rampou. Což je pro Protose docela solidní výhoda na začátku hry. Nicméně později, pakliže zasiežuje terán právě zde, tak je v podstatě konec hry. Krau postavil i druhého zelota. To je celkem... No vlastně ne až tak riskantní, ale zvláštní tak, nebývá to úplně zvykem. I proto má později kybernetic score. A donutí Gorkyho tedy k nějakému tomu mikru. Které ovšem Gorky mu není úplně cizí, podle všeho. Zatím ani jedno mrtvé SCAčko. Uvidíme, jak se zapojí dokonce třetí zelot. No tak tohle je dost all-in od Kraua. Doufejme, že se mu podaří tedy nadělat nějaké škody. Konečně nějaký ten damage, co se týče mariňáků. Ale hlavně tady jsou, je dostaná faktorka, staví se addon. No a vidíte, jak mariňáci si... To je nádherné mikro od Gorkyho, to je... To je tak, jak by to mělo vypadat, no. Doufám, že se už brzy také dostaví nějaký ten dragon, aby podpořil své mílé jednotky v tomto souboji. Ale tak nějak si říkám, že pokud Krau přijde o všechny zeloty, tak je stejně pohřebujte se, jak ještě ten zelot, že nezaútočí, i když může. Konečně... No, jedno zelota by to asi nevadilo poslat do těžby. Ale zatím je to všechno... Ještě zelot se tady zamotal a ten bohužel asi doplatí na tohle
špatné mikro a tank říká jasné ne dalšímu pokračování v tomto puši. Ale jsou to dva zeloti, jeden dragon, teoreticky by si s tímhle mohli poradit. Jsme životům na zílotech tedy není opravdu mnoho. Král Citadel Fadun souběžně s Robotics Facility. Je to poměrně zvláštní build, ale možná uvidíme DT drop. No to by mohlo zafungovat, protože tady není žádná detekce. Tak doufejme, že se tohle povede. Já tak trochu asi nevím, kde se ztratilo SCVčko, které skoutoval, protože jsem byl celou dobu u Gorkyho bázy. Ale překvapuje, že tady zabila nějaká ta probička, protože Dragon Kill nemá. Ale tento útok nebude úplně slabý, s tím jsem zvědavý, jak si Krau v současné chvíli pomůže. Až teď dostane to bářské archivy, ale ani ne na úplně ideální pozici, protože jakmile se Terran dostane někam sem, tak je uvidí. Takže se nejspíše připraví i na případná DTčka. To je nepříjemná věc, to ty topářské archivy to chtěl někam sem, aby nebyly vidět. No a podívejte se, dva tanky, pět mariňáků a dvě útury, to se obávám, že bez nějakého toho opravdu rychlého DTčka, které by nadělo opravdu solidní škody. Ale jo, DTčka je venku. A možná se mu podaří nalákat miny na dva tanky. Ještě zabít to tanka a nepustit vultury dovnitř. To je velká škoda. Ani pylon není za těžbou, takže bohužel. A tady malinko špatné mikro od Gorkyho dává Krowy ještě nějakou šanci na úspěch. Výborně použijte DTčko na zabití dvou tanků a mnoha dalších jednotek, ale tady letí přímo nad dvou turami a tím pádem se může Gorky připravit. Snad šatla doletí v pořádku a opravdu nějaké ty škody nadělá. Zatím tady nevidím žádnou možnost, jak by mohl Gorky reagovat jinak než pokládání min. Ale pomalá šatla je hrozně dlouho někam letí. Musí to Krau vyložit přímo mezi těžiče, tak aby zajistil, že nějaká případně mina může nějaké to SCčko pozabíjet. A rozhodně ne dvě najednou. Zamezit co nejdéle v těžbě za každou cenu. Ne, to chtělo zabít tu minu, která zde tak ošklivě. No, teď může Krau doufat v nějaký ten malý zázrak, ideálně ve velký zázrak. Bohužel potřebuje dvě rány na jedno SCVčko, tak aby. Ne, tady. Tak tohle. Se třemi životy. Přežilo DTčko výbuch miny, to jsem si myslel, že už nemůže v žádném případě se stát. Ne, ale tady další minu. Random number generátor výborně zafungoval, kdy SCčko bylo přesně tam, kam mělo pro Krauva. No a chtěl by to nějaké další DTčko, které, anebo podpořit dragony, že ti zase nemohou kvůli minám. Ne. Tak bohužel už se stalo, že DTčko zemřelo. No nějaký čas Krau přeci jen získal. Teď už těží na dvou základnách. Dá si říct, že Terran až doteď těžil pouze na jedné. Škoda, že to první DTčko zemřelo tak rychle. Ale pozor na miny. So far so good. Žádná z min nenadělala ani žádný bod poškození. Myslím si, jestli je teďka nejlepší napad pro Krauva stavit Nexus, spíše bych udělal další DT drop. Nechci o tomu Krauvi nějak moc mluvit, ale teď je Terran v podstatě stále ještě bez detektoru, přestože má hotovou akademii. Ale nemá žádný gas, velice dlouho netěžil,
Teď je Krau vlastně v dost velké šanci ho zničit. Právě detečkem. Pylon wall. Takže, ale dropship, a on by měl Krau vidět snad. Uvidíme. Jasně to viděl, ale je to zatím bez reakce. Konečně se stahuje zpět. Měl by okamžitě poslat tohoto draguna. Tady chybí ohromně pylon za těmi minerálama, tak aby proby byly více chráněné. Tak nějak solidní reakce od Krowa, nebylo to úplně hvězdné a nebylo to ani úplně špatné. Ale tohle Vultura nesmí projet dál, víte, že už má 7 killů. Jej, 8 kill. A ještě možná, ne, naštěstí nebude 10. Vultura ale zabila také probu, která se chystala stavět expanzi. A já tuším, že nikde nevidím tu dropshipku, ale neviděl jsem. Gorky píše GG, takže Krau to nakonec nějak uhájil, ale teda jsou to nervy, co tady Krau dokáže vyprodukovat. Jedna jedna. Tak, mapa Bubbles, bublinky, taky vidím po první životě. Já se potom ty mapy si opravdu nastuduji. Tak, abych byl v obraze, co se na které mapě dá dobře jet. A je to mapa každá pro 4 hráče. Skoro bych si řekl, že to je něco mezi... něco mezi Fighting Spiritem. No asi jo, je to hodně taková, no a ještě jak se iRk-C nespal, se jmenuje ta druhá mapa, která má ty dva mosty, možná mi poradíte. Každopádně mapa pro 4 hráče, věřím, že tohle bude vyhovovat Krauovi. Jo. Krau je asi chviličku avk. Potřebuje si nejspíše trochu odfrknout. No, nedivme se. Pravdou je, že co jsme viděli obě dvě hry, tak byly velice náročné. A myslím si, že pro oba dva hráče. Na sebe narazili výkonnostně zhruba podobní hráči. Když se Krau je na záchodě podle toho, co píše Gorky, snad ho tam nějak nešpehuje. Já bych skoro řekl, že si Krau šel trošku zapálit, já nevím teda, jestli je to, jestli patří mezi kuřáky nebo ne, ale tuším, že občas chodí si zapálit a že tohle bude jedna z těch situací. Ale zahrál obě dvě hry pěkně. Tý první je opravdu škoda, protože byl blízko vítězství.
Chyběl tam jeden kanon. Takže Krau je zpět. Mezi námi. Stav série 1-1. Gorky versus Krau. Tentokrát je Gorky žlutý terán. Vlevo nahoře a opět máme cross pozici. Kdy Krau je červený protos. Pravo dole. Gorky je Rusko, je z Ruska, tam no, říže ruský tým ve StarCraft dvoru byl vždycky jeden z těch velmi silných. A pokud je tohle ten Gorky, kterého já si pamatuju, tak to je něco právě jako u nás Krau, jedna z těch dřívějších hvězd svého národňáku i celkově ruského StarCraftu. Takže opravdu tady se sešli, pokud je to opravdu ten Gorky, tak se sešli dva velcí oldschooleri, což bylo vidět konec konců už při těch dvou hrách, kdy byli více než vyrovnaní. Takové hry jsou vždycky nejhezčí, ale také velice náročné na psychiku, ať už zúčastněných nebo i komentátorů, jako je třeba v mém případě, kdy já tady mé nervy pracují na plné obrátky, protože samozřejmě fandím českému týmu, jehož jsem teda také svojí, jsem také součástí, i když spíš už jen tak, jako takový maskot. Ale i díky tomu jsem se byl schopen dostat tam, kde teďka jsem, a to je na streamu, kde se snažím nějak alespoň základně bavit své případné diváky. Gorky asi pojede zatím velkou klasiku. Barax, několik málo mariáčků a jakmile to půjde, tak faktorku. Uvidíme, jestli to bude ten klasický moderní push, 7 mariáků, tank, vultura s minou. A nebo jestli si Gorky připraví něco jiného. Old school strategie jsou něco, co se od těchto hráčů asi dá i celkem očekávat. To samé, tudíž běžný Terran versus Protoss build je i na druhé straně. Tentokrát bez zelotů. Je to všechno o techování. Probička by měla přežít tento pokus o další scout. Ale tady je první změna. Gorky přestal těžit gas třemi SCčky. Nebo spíše ještě nezačal. To se mi nějak nezdá. Myslím, že už tam chvíličku 3 SCčka viděl. Tak to těží 2. Na co se nám to ten Gorky chystá zase? To skoro vypadá opravdu na to, co jsem říkal, to je takový ten push, kdy si může dovolit SCčka chvíli nemít na gasu. A ten push je opravdu velmi silný. To je něco, co se musí proto opravdu snažit, aby ubránil. Ale jelikož Krau jde double gate, tak by to nemuselo být až tak nemožné. Uvidíme, co se chystá stavět zde. Skoro bych typoval nějaký, chtěl jsem říct si Citadel Fadun, ale on to musí být nejdříve pylon, protože a jelikož tady už byl supply bloknutý. Gorky zkoumá mapu, jestli někde nějaká skrytá expanze. Přece jenom ví o Krauvi z předchozích her, že expandovat se tedy Krau rozhodně nebojí. A bohužel tady Krau akorát uteče od toho, aby zabránil SCčku ve skautování. Jej, to byl špatný timing, nebo tedy spíše výborný timing pro Gorkyho. No, co se dá dělat, prostě se to tak někdy stane.
Gorky si zároveň staví také Nexus. No, Nexus by si chtěl stavit, ale nemůže. Staví si command centrum ve svém mainu. Zatímco toto SDčko naskoutilo vše, co chtělo. 4 dragůni s dostřelem. No, kdyby tady byli už všichni 4, bylo by to asi o něčem jiným. Takhle si budeme muset počkat. Trošku očekávám, jestli Crow bude stát nějaký další tech, anebo to bude expanze. Doufám spíše tu expanzi. Konečně SCčko zaplatí za svůj scout svým životem. Ale Crow má 400 minerálů. Troba se nikde nepotuluje v místech, kde by se expanze měla konat. Zatím je to v uvozovkách jen další pylon. No, co to bude? Další pylon. Crow má dost minerálů, ale ani nijak se nesnaží vizuálně utratit. Co tento dragon konkrétně má v plánu, je mi také záhadou. No a teď si budeme muset dát Crow pozor, aby nepřišel tyto dragony. No a oni nejspíš přijde, protože tanky bohužel mají opravdu brutální dostřel. Tak, nakonec dragoni přežili, obzvlášť tento s 8 životy. No ale stále žádná expanze. Žádný další tech. Tohle, že by to bylo aspoň 3 gate robo, těžko říct. Teďka naopak posílá 2 proby, to byl určitě misklik. Ale Teran je teď naprosto úžasné a skvělé pozici. Ten si teďka zaexpanduje mnohem dříve než Protoss. A navíc je v podstatě nenapadnutelný aktuální protosonskou armádou. Takže Crow pojede double expanzi. Jednoznačně dobrá volba v současné chvíli. Je to správná reakce a je to asi jediná cesta, jak se vyhrabat z té situace, která aktuálně je, která není upřímně úplně dobrá. Vlastně Gorky mu vyšlo všechno, co chtěl. Zatímco Crow asi zatím není úplně nejspokojenější. Jestli bych chtěl zabít i toto SCčko, dříve než dojede někam na pozici, kde už by mohl teoreticky Crow expandovat, tak aby zanechal Gorkyho v takzvané šedé zóně, aby nevěděl, co se na mapě odehrává, ale tady už to určitě dojede. Hlavně to SCčko nepustit sem, aby tedy nebylo jasné, že se expanduje jinde. Je to aspoň jedno dragona poslat SCčku do cesty. Tak se také stalo. No a co pak se nám děje v teránské bázi? Třetí faktorka. Forge, také dobrá věc. Tady je pylon Forge Wall. Asi zde časem přijde i kanon, tak aby byl opět chráněn před vůtůrkami, které mu vlastně v Gorky mu první hru vyhráli. No a počet faktorek bude za chviličku docela nepříjemný pro Crowa. Protože by potřeboval konečně Citadel of Adun na speedloty, protože bez nich to nepůjde. Robotics Facility, co nějak očekávám, že přijde opět alespoň jedna nebo dvě šatly, se kterými Crow velice často dobře brání právě naložené ziloty a pak s nimi Crow dobře brání tankové, ty tankové puše. Určitě bude potřebovat Crow také brzy druhý gas, protože to, k čemu se chystá, bude velice gasově náročné. A budeme se začít víc a víc přistávat gateway, protože 3 gateway proti 5 faktorkám by byly jinak z dlouhodobého hlediska v obrovský nepoměr, dokonce proti 6 faktorkám. A gateway už konečně přichází, tady to bude 6 proti 6, i tak bude Crow asi potřebovat více. Tady by se měl i začít stavit rychlost pro zeloty. Observatoř. Tohle je teďka hra na vyčkávání. No a tady potom, jakmile Teran vyjde, bude to pro ní takové všechno nebo nic. Zatím nemá třetí bázi, druhou expanzi.
král sedí v uvozovkách zatím jen na dragounech, první tři zeloti a konečně se přizdávají další a další gateway, to je přesně to, co teď král potřebuje ze všeho nejvíc. Asi by neškodil i templářské archivy, pod ty bych se klidně podepsal a na to už by bylo určitě potřeba více gasu a taky asi trochu lépe zasaturovat expanze, protože sice jsou tři, nebo tady tři báze, ale upřímně moc se tam zatím netěží. A bohužel tady není ani žádný observer ještě a tím pádem Crown neví, co se tady na něj chystá. On asi tuší, ale no, armáda je to teda solidní, 10 tanků, nějakých 10 voutur, by oko, 11, no. Tohle bude složitá práce a zeloti jsou ještě pořád pomalí. Hlavně nepoumírat. Teďka ty zeloti a tímhle utéct, tohle to nesmí zůstat. No, možná to nakonec král udělal dobře, ještě že mě neposlechl. Výborně, výborně, Gorky ho poráží 2-1. Fuh. Tak tohle, ještě že mě král neposlechl a udělal to podle svýho. Výborná práce. To jsem tedy čekal, že s tím Gorky udělá větší díru do světa, ještě že jsem se spletl. Takže mohu konečně se Kraut také dočkal své výhry. A Krocane, bohužel, no. Mě to taky mrzí, že jsem se k tobě nedostal, vybral jsem si tuhle hru. Doufám, že mě pozásobuješ replayema, tak aby se je mohl odkrásit třeba zítra. Samozřejmě, tak... Ale opravdu teda Crow výborně. Myslím, že dneska má Crow víc než splněno. Fíha. Super. Teoreticky. Andrewe a Krocane, pošlete mi replaye. Máme Andrewa. Tady není, jo? Takže vedeme 3-1, výborně. Já si stáhnu tedy replay od Krocana. Přijde mi tím, že mi nepřišel žádný mailík zatím, nebo upozornění na e-mail. Tak už, takže. Krocan replay. Vidím, že vyhrá 2-0.
A nevím, jestli tady přílohy. Je, to byly hezký hry dneska, opravdu teda. Akorát teda tohle mi nedělejte, jo, já mám slabý srdce, tohle mi nemůžete dělat. A já je hodím. Dáme je... Jenom mám krocana. To dělám do autosaveu. Tak. Ale je to super, už jsme v podstatě klonovou válku vyhráli. Teď ještě půjde o to... Protože... Už půjde jenom o to... S jakým skóre? Což je také velice důležité. Ale výhru už dneska nikdo nesebere. Tak pak máme toho krocana. Fádr. Koukám, že hry od krocana to vůbec nejsou krátký. Takže... Hurá do toho. Tentokrát si nezapomenu zmínit overlay. Abyste mi zase neupozorňovali. Ještě jenom doplním také informace. Fádr. Fádr je terán. Doufám, že všechno v pořádku. Z nějakého důvodu tam nevidím skóre, už by to mělo být vidět. Teďka jsem opět neviděl, co přesně mi teďka krocan píše, já tam mám delay. Jo, takže tohle je až druhá hra, takže aspoň se tady nestalo nic, co bych nějak musel kástit. Takže to by byla prý druhá hra, tak správně oddávám nejdřív první hru. Krocanem mám delay, protože to bylo kvůli tomu, aby se náhodou nebyl nařčen z toho, nebo vy, že podvádíme, tak je tam minutový delay. Takže proto to je takhle dlouze, ale abych nerozděloval stream. Tak je to... To bych musel asi ten stream jako vypnout a asi zapnout, což je trošku škoda, že jo. Tak, a už se tady můžeme věnovat naplno hře, kterou krocan poslal. Hrál poměrně dlouhý hry, takže to si ještě užijeme, kolik tady vůbec hodin, 8:45, no tak tu máme minimálně do 9 co dělat, doufám, že se těšíte.
Neboj se, Krocane, teďka to bude koukat dost lidí, doufám, že tam někoho mám, kdo se bude dívat. A bude to hype, tak jako tak, protože podešel si tedy asi vyhrát, když jsi tak spokojený. Což jsem moc rád. No a je to tedy Krocan, oranžový zerk na spodní pozici, mapa pouze pro dva hráče. Pardon. Proti červenému Teranovi Fádr. Já se kouknu, jaký on má asi staty. Bych to uměl psát samozřejmě. A to s tím se chlubíš, ty porazíš. A on asi ranket s tím nikam nehraje. Každopádně uvidíme, ono už to, že má teďka 360 APM, že se nezahřívá úplně pomalu, značí, že to nebude zrovna úplný noob. Krocan si pro jistotu bere na pomoc na scouting i droničku a zároveň